Nemůžu říct, že bychom podali dobrý výkon dneska. Naopak, nehráli jsme dobře. V prvním poločase měl Meteor víc ze hry a náš výkon nebyl dobrý. Po půli se to o malinko zlepšilo, hra se vyrovnala, hrálo se nahoru dolů. My jsme, řekl bych, jako nezodpovědností jsme umožnili domácím skórovat a jít dvakrát do vedení. Podařilo se nám dvakrát vyrovnat a v závěru jsme byli možná trochu šťastnější a podařilo se nám, dali jsme na rozhodující gól. No. Takže body vezeme, žádná krása to nebyla a jsme rádi, že máme vítězství, že vezeme 3 body. Troufnu si říct, že jsme určitě nebyli horším týmem a de facto nás srazili zase individuální chyby, jo, kde se to zápas opakuje a tím, že ta obraná čtyřka v podstatě složená z kluků, který ještě jsou věkem dorostenci, tak nemají ty zkušenosti a dělají chyby a nás to strašně stráží. Jo. My se hrozně nadřeme na góla a potom po hrubých chybách dostáváme góly. No. Jo, jsme prohrávali 1-0 a potom jsme to dokázali otočit, dvakrát jsme vedli a zápětí na to se prostě necháme dát gola. Na obě dvě strany to byla podle mě 60 minut holomajzna, padaly branky po chybách na obou stranách. Mně osobně se utkání hrozně nelíbilo a myslím si, že náš tým prostě neodved na to, na co má. Každý, kdo tam z nás jde, tak tam jde určitě s cílem to utkání prostě pozvednout a strhnout na naší stranu. Naše plus je šířka kádru, vyrovnaný kádr kvalitních fotbalistů, to je naše plus, že nemusíme po zápasech si stěžovat na to, že máme nějaký zraněný nebo hráče, že chybí z jiných důvodů. To je, bych řekl, naše největší plus a potom bojovnost nasazení. Nepoloží nás vedení soupeře, nepoloží nás to, že nám nejde hra, i když se nám nedaří, tak chlapci většinou odvádějí dobrý výkon, takže to bych já považoval za dva největší plusy naše. V podstatě každý to utkání hrajeme v jiném složení a tím, že ten kádr je strašně úzký a tak to doplňujeme dorostencům. Dneska s náma zase byli 6 nebo 7 dorostenců a prostě ten dospělý fotbal je jiný a ty kluci se to učí, takže musíme být trpěliví a čekat, že prostě to zlepšení přijde, no, když z mého pohledu by bylo asi jednodušší, kdyby tam měli prostě vzadu někoho zkušenějšího, kdo by ten mančaft dirigoval a kdo by je trošku dokázal srovnat. Můžu říct, že jsme před soutěží reálně zvažovali svoje možnosti, svoje šance a předpokládali jsme, nebo lépe řečeno, jsme si přáli, aby jsme se pohybovali zhruba tam, kde jsme. A doufám, že se ta naše pozice může ještě zlepšit. Ale znova připomínám, že v žádném případě si my nemyslíme, že bychom se vyhnuli bojům o záchranu. Na to je strašně brzy a celý ten střed tabulky je vyrovnaný. Nevíme, jaká bude situace v divizích prostě a tak dále. No. Tak já, když si vezmu ty utkání, které jsme odehráli, tak si nemyslím, že bychom bylo, že nějak propadli. To ani na Kopanině, kde jsme třeba dostali 6 gólů, tak si myslím, že ten výsledek určitě neodpovídal. Jo. Že herně to nebylo až tak strašidelný, ale prostě dostáváme spousty gólů a laciných gólů, který pramení právě z té nezkušenosti. Tím, že máme mladý mančaft a hodně nás trápí třeba obranný standard, jo, kde kluci na to nedokážou reagovat a přece ty kluci, kteří už mají co odkopáno, tak tady v tom nás přehrávají. Tak ono není ani sáče jako kým doplňovat, jo. Ten kádr je obou straně jak u Ačka, tak u Bčka strašně úzký, takže když je potřeba, tak šáhne směrem dolů, no, do dorostu. Thank you.